A neznáš mi to? Jo. Takže Ahoj. jdem si házet s naším novým přítelem. Mokrou rukavicí. Takže. Ano, to musíš tam neprosat, rychle vejít. No, tak tady. Stůj. Jsme tam vidět. Jo. Káťa ne, tam musí jít blíž. Dobrý. Počkejte minutku, jdeme zabít mého přítele. Takže já ten, kdo to prostě to musí rozmáčet nahoru. Já ten, kdo to prostě to takhle musí To je dobrá ruka. Pojď. Takhle jdu. Co tam vidět? Jo. Jsou pomlčení a už nás nezajímají. A jsou to na kávice. No, kávice, řekneme náš perverzníka. Ježiš. Tak, je to vlhké, měkké a nikdy se mě to nepustí, dokud to nepustím já. A když tím zatřesu, tak to vibruje. Co to je? Ano, je to mokrá rukavice. Perverzáku, fakt, na co ty nemyslíš? Dostali jsme tě. No. Tak. Jde se vypít.